měli jsme víceméně volno až potom asi 4 dny před začátkem jsme měli individuální plán, kdy jsme vlastně se měli tak jenom rozdýchat a nějaké běhy jsme tam měli. No. Asi budou větší očekávání, nevím, ještě se mnou o tom nikdo nebavil, ale asi typu, že budou. Viděl jsem to skoro všude, no. Je to pěkné, ale nějak to asi neřeším teďka. Asi si myslím, že určitě ani v dorostu si nepamatuju, že bych nějak takto střel góly, takže určitě nejvydařenější období. To bych taky rád věděl, ale asi i ta pomoc kluků, asi nejvíc Tom Poznar, který mě v tom útoku hodně jako podpořil a i jako dirigoval, takže ten mi v tom hodně pomohl. Asi nemrzí, já jsem byl naposledy ve Futureu u 16, takže i za tu nominaci do U20 jsem strašně rád, že jsem si mohl vlastně ten dres reprezentační obléct. A tak bych to asi zhodnotil. A chtěl jako splnit tady tu 21, je to přece jenom teďka budu hrát tu Evropu, nebo takže byl by to asi sen tam dostat. Tak přípravy, ať už letní nebo zimní, jako rád osobně nemám. To běhání je to hodně, ještě teďka pod vlastně novým trenérem Jelínkem, ten taky dbá na tu kondici, takže rád to nemám, ale je to potřeba a myslím si, že do té sezóny potom budeme nachystaní dobře. Tak určitě body jsme chtěli mít víc a bohužel měli jsme tam zápasy, které se nám jako vůbec nepovedly, kdy jsme ztratili body se soupeřema, s kterými jsme vlastně chtěli bodovat. Ale zase měli jsme tam i zápasy s týmama z vyšší pozic a to jsme zahrali dobrý zápas a takové zápasy bychom chtěli opakovat i na jaře. Doufám, že se posuneme výš a splníme vlastně aspoň ten střed tabulky, který bychom chtěli. Já si myslím, že ta parta v kabině je tak jako výborná, že si všichni rozumí. A ať už mladí i starší hráči, co tam máme, tak si prostě rozumíme. Jsem takový spíš tichý, takže moc pro si nechodím. Spíš tak jako vtipkujeme s klukama a tak. Ano, na tréninku samozřejmě radí, to jako to vnímám a radí nám všem jako mladým, takže to je super. Stoprocentně, nemám žádné omezení, nic, dokonce i vlastně jsme měli ty běhy všechny přes volno, tak jsem to absolvoval všechny běhy na betoně a nic, jako žádná bolest, nic. Že ta operace už vystala na vlásku a vlastně tehdy jsem dostal vlastně covid, nebo měl jsem pozitivní test na covid, tím pádem jsem byl 14 dní doma a vlastně předtím jsem tam dostal plazmu a různé injekce do toho kolena, takže podle doktora, co mi říkal, tak si to asi tak sedlo všechno a stalo se to tak, jak se to stalo. Super. Každopádně, no, už jsem z toho poslední jako asi měsíc, už mě to trošku, už jsem chtěl strašně moc na hřiště, už jsem chtěl jako se vrátit do toho tréninku, jsem se tak moc těšil, ale prostě všecko má svůj čas. No, pro mě to bylo takové hodně nezvyklé, abych pravdu řekl, ale u některých zápasů jsem se radoval, u některých jsem samozřejmě trnul, bylo, ale viděl jsem všechny, hodnotili jsme to s klukama i s trenérama jsme se o tom bavili, takže prostě viděl jsem to všechno, no, ale nebylo to jakoby asi úplně nic příjemného. To je samozřejmě jako s tím naprosto počítám, jaký poslední zápasy předváděl výborné výkony, jo. Takže ten návrat, prostě tady se bavíme o tom, abych byl prostě 100% zdravý a připravený pomoct, no. Jo, Šiša vlastně začal na zápas vlastně v Plzni, kde já jsem mu říkal, tam prostě není co ztratit, jo, tam jsou ty zápasy všechny krásné, jako takhle pro golmana, co začíná, nebo prostě nějak po delší pauze chytá, takže samozřejmě jsem mu taky držel palce a myslím si, že se neukázal vůbec zlé, jako. Je
takové prostě těžší je to, že máme jenom 11 zápasů, jo? Tam ty zápasy prostě půjdou strašně rychle po sobě a teďka ty body nebo ty výhry budou strašně důležité prostě, jo? Ať už to bude jako ze spodu, třeba někdo vyhraje tohle, nemusíme si to úplně připouštět. Já si myslím, že i když máme relativně málo bodů, tak to musíme jako mít ve svých rukách, jo? A hlavně myslet na sebe, prostě někam se velice neohlížet a prostě makar, aby jsme to zvládli. Jo, jako doufám, že vydrží počasí, teďka je to takové relativně v pohodě, ale za mě osobně je to lepší, jako když se hraje, než prostě ty dlouhé tréninky nebo ty dlouhé přípravy, to už je, to bývávalo a myslím si, že tenhle mod je daleko lepší, akorát prostě třeba v to léto by se mohlo hrát asi víc, no, než té zimě. No, dneska jsme právě že absolvovali už ráno, dopoledne jsme měli tady smíšenku s klukama, což já si pamatuju smíšenku trošku jinak, takže trošku z toho začínám cítit achilovky teď už, ale jako to prostě v rámci té přípravy, takže Jelda vím, že ty přípravy má náročnější, tak prostě na to už se člověk, já si myslím, zvykl.